Zprávy televize ZAK začínají, jsem ráda, že vás u nich můžu přivítat. Přestanu kouřit, už se nebudu rozčilovat, nebo oblíbené od zítra hubnu. To jsou jedna z nejčastějších předsevzetí, která si lidé na nový rok dávají. Podle odborníků ale většinou ve svém snažení nevydrží a z předsevzetí tak zůstanou jenom slova. Přelom roku je už tradičně pro spoustu lidí doba, kdy se snaží víc než kdy jindy svoje zlozvyky nebo povahové rysy, které na sobě nemají rádi změnit. Většina předsevzetí ale nevydrží. Často si lidé totiž vysní, jak by sami sebe chtěli vidět, bez zlozvyku a negativních vlastností. Jenže ze dne na den se člověk prostě nepředělá. Protože to ideální já je skutečně ideál, ke kterému těžko někdy člověk dospěje, tak zpravidla se stejně vracíme po čase dřív nebo později zase k tomu svýmu reálnému já, jedeme v těch zaběhaných kolejích. Podle odborníků bychom si měli dávat jen takové cíle, které můžeme splnit. Stačí i maličkosti, ty nakonec můžou přinést velké výsledky. Když přijdu z práce, tak manželku políbím, obejmu, dětem dám pusu. Jo, takovýhle prostě drobnosti, které člověku a celý rodině přinášejí radost. Ale jako dávat si takový cíle jako od zítřka od nového roku budu úplně ideální manžel, to prostě se nepovede. Snad nejčastější předsevzetí se týká hubnutí. Fitness centra po celém západě Čech tak zažívají v lednu obrovský nával. Návštěvnost je úplně nejlepší v lednu. Jedná se jak o mladý, tak o starší generaci. Ale hodně lidí prostě během jednoho měsíce, když neschodí to, co si naplánovali, tak prostě zruší cvičební plány, zruší všechno a až 70% lidí prostě odpadá. Pokud chce někdo zhubnout, musí ve svém snažení vydržet. Důležitý je také zdravý životní styl a správná motivace. To bývá často zdravotní stav, jako v případě jednoho z klientů, který se cvičením postavil své diagnóze a popral se s obrnou. Přitom hrozilo, že skončí na vozíčku. Lékaři mu dokonce i zakázali cvičit, ale on měl takovou silnou prostě vůli a motivaci, že tím cvičením si vylepší svůj život. Dneska už je to mladý muž, hnedle byste nepoznala, trošičku napadává, ale prostě nechoď, nemá berle, nemá nic. Pokud už si nějaké to předsevzetí dáte, odborníci doporučují příliš se na něj neupínat. Člověk si tak v případě neúspěchu ušetří zbytečné zklamání. Veronika Půtová, televize ZAK.